Před nějakým časem jsme narazili na tohle video. Co vám budu povídat, ty záběry jsou mega pěkný. A tak jsme se domluvili se Samsungem, že něco podobného zkusíme vytvořit pro nový Samsung Galaxy S21 Ultra. A aby toho nebylo málo, spojíme to taky s malou soutěží. Vítám vás zpátky na kanále VR Tech u nového videa a tohle je Centrifon. Dát dohromady takovýhle projekt nebylo úplně jednoduchý a vyžadovalo to celkem dost plánování. Museli jsme udělat několik různých prototypů, dát dohromady úplně nový aerodynamický koncept držáku telefonu, tak aby se do něj vešlo právě S21 Ultra, poměrně velký smartphone. No a když potřebujete udělat nějaký prototypy, tak jedna z nejlepších věcí, kterou můžete použít, je 3D tiskárna. A my máme velikánský štěstí, že v Česku máme jednoho z největších výrobců 3D tiskáren na světě. Tohle je díl na Uprůši, kde si může skoro každý udělat nějaký vlastní 3D model. Je to vlastně veřejně přístupný vždycky několik dní v týdnu. A my jsme strašně vděční Průšovi, že nám pomohli jeho pracovníci s návrhem designu tady ty věcičky, kterou chceme teď vyzkoušet. Protože jak vidíte, je tady několik různých verzí. Tohle je úplně ta původní, ze které jsme vycházeli, která nás tomu inspirovala, ale samozřejmě to bylo potřeba upravit na potřeby S21 Ultra, která je dost větší. Takže nakonec to skončilo až u tady té velikánský verze, kterou teď budeme zkoušet. Ale co mi přijde úplně super, tak u té původní verze tam v ruce drží ty samotné vlasce. Ale kluky od Průši napadlo k tomu udělat takovýhle handle, který navíc má ještě vevnitř takový otočný čep, takže to pro nás bude mnohem jednodušší držet to v ruce a točit s tím okolo sebe. To je fakt super nápad. Jsme na testovacím polygonu a jdeme vyzkoušet, jestli to vůbec bude fungovat a jestli náhodou nerozbijeme telefon za 40 000. Tohle překvapivě to drží, a jakože fakt to drží ten směr. Samozřejmě jsme Centrifon nechtěli vyzkoušet jen tak na dvorku a chtěli jsme jít někam, kde z něj dokážeme dostat fakt hezký záběry. A protože byla všude spousta sněhu, tak jsme vyrazili na hory. Situace byla bohužel dost komplikovaná, takže jsme museli zajistit soukromou sjezdovku a kamaráda, který má sněžný skútr a dokonce i sněžnou čtyřkolku. A tohle byla totální pecka. Sluníčko nám sice nesvítí, ale aspoň není velká chumelenice, takže to půjde v pohodě. Tohle je finální kus Centrifonu, udělaný na Galaxy S21 Ultra. A pozor, nahráváme. Tady nahoře to ještě zajistíme gumičkou pro jistotu. A tady vevnitř máme okýnko, aby jsme viděli, že jsme ostrý. A asi jsme. Centrifon se rozjebal. Ty vole, prasklý. Oj. Ty vole, přímo do prkna jsem to trefil. Tak testování se částečně osvědčilo. Fungovalo to dobře, než jsem ztratil rovnováhu. Začal jsem s tím točit nahoru a dolů a narazilo mi to do špičky prkna. A byla to taková jeba, že to rozsekalo tady jednu část nahoře, tady dole nám to ulomilo křídílko, další část a ještě kus dalšího křídla. Jo, ještě, že máme víc kousků, musíme jít převázat na novej. OK, může se stát. Ten rozsekaný Centrifon jsme vyměnili za nový kus a tentokrát jsme byli za prvý opatrnější, ale hlavně už jsme měli nějaké zkušenosti, jak se s tím pracuje, když se zároveň musíte pohybovat na snowboardu. A věřte, že to není vůbec jednoduchý. Když to vidíte na první pohled, tak se říkáte, točím provázkem kolem hlavy, co na tom je. Ale sakra, ta koordinace není vůbec easy. Kombinuje se tam strašně moc nejrůznějších detailů, který vám
na první pohled úplně nedojdou. Protože představte si, že okolo vás je velká zima, vy musíte točit nějakým 2metrovým provázkem okolo vás a najednou před vámi je hluboký sníh, neudržovaná sjezdovka, teďko do toho máte jet, dávat pozor, kam jedete, točit okolo sebe, dávat bacha, aby se vám telefon nezačal nějak rotovat a nenabourali jste znova třeba do vašeho prkna. No, měl jsem s tím plný ruce práce. Tak den druhý, jedeme zase nahoru. Přidejte, kámo. Nastartujeme stroj. Včera jsme nějaký záběry udělali, ale potřebujeme si být jistý, že je všechno OK a že s tím umíme. Předtím jsme to jeli na slow motion, tak teď to zkusíme jenom na 60 fps a hlavně na širokou hloučočku. Tak schválně se to udělá. Zaostřený pěkně. Tenhle záběr jsme přesně chtěli. Jak jsem zmínil, tak ovládání centrifonu není tak jednoduchý, jak se na první pohled může zdát. Ale nakonec jsem našel ten správný grif, jak telefonem točit, jakou rychlostí okolo sebe točit tak, aby byl stabilizovaný a aby natáčel přesně ty záběry, které potřebujeme. A bylo to super. A strašně jsme se těšili na další den, až to pořádně otestujeme i na sjezdovce, když nás zradilo počasí. Další den začalo hnusně sněžit, byla neskutečná zima, namrzelo nám úplně všechno, objektivy, foťáky, baterky se vybíjely, dokonce mi namrzala i skluznice prkna, takže to vůbec nejelo a to jsem absolutně nechápal. Ale nakonec se nám přece jen podařilo získat několik záběrů, pro který jsme na ty hory jeli. A vypadá to super. Tak se pojďte podívat. Tak co, jaký z toho máš pocit? Ale myslím, že už jsem na to přišel. Jako opravdu, chtělo to prostě trošku cviku, najít ten grif, ale teď prostě, když s tím točím pomalejc, tak to má mnohem lepší stabilitu. Ale já myslím, že tady ten záběr mohl být fajn. Jediná škoda, že to není ten super slow motion, nebo ten slow motion, že to je 60 fps, ale uvidíme, až to zpomalíme, jak to bude vypadat. Takže tohle byl náš pokus o vytvoření centrifonu. Co na to říkáte? Za nás to byla velká dávka zábavy, ale taky jsme zjistili, že u takových projektů se objeví hromada drobných problémů, na který prostě na začátku nemyslíte a objeví se až v průběhu. Takže doufám, že jste rádi, že jsme tímhletím prošli za vás, protože díky našemu testování si teď i vy můžete stáhnout celý projekt centrifonu. Celý tenhle ten držáček pro vaši 3D tiskárnu, nebo když byste to chtěli vytisknout například u průši. Odkaz ke stažení centrifonu najdete v popisku dole pod videem. Je vytvořený na míru pro Samsung Galaxy S21 Ultra, ale v případě potřeby si ho můžete malinko upravit. A v tom bude spočívat dnešní soutěž. Chceme totiž, abyste popustili úzdu vaší kreativitě a udělali vlastní záběry s využitím centrifonu. Stáhněte si model centrifonu, vytiskněte ho na 3D tiskárně, buď to u vás nebo u někoho známého, a natočte nějaký zajímavý záběry s pomocí téhletý krabičky, kterou jsme pro vás vyvíjeli několik týdnů. Výsledný video nahrajte na Instagram pod hashtagem WeAreCentrifon, tak abyste ho dokázali taky najít. A za 3 týdny na Instagramu vyhlásíme 3 vítěze podle toho, který videa se nám nejvíc líbily. První místo vyhraje hodinky Samsung Galaxy Watch 3.
tady v té bronzové variantě a k tomu sledovací přívěšek Samsung Smart Tag. Druhý místo vyhraje sluchátka Samsung Galaxy Buds Pro s aktivním noise cancellingem. Ty jsou hodně super. A k tomu taky sledovací přívěšek. No a třetí místo vyhraje už jenom samotný sledovací přívěšek Samsung Smart Tag. Ale i to je, myslím, celkem pěkná cena. Pamatujte, že Centrifon je celkem velká a těžká věc, kterou točíte kolem sebe, takže buďte opatrný. Myslete na bezpečí vašeho okolí a taky ať si nerozmlátíte váš telefon. Děláte to na vlastní nebezpečí. Ale jsem si jistý, že přitom zažijete spoustu zábavy. Závěrem bych chtěl moc poděkovat klukům od Průše, kteří nám pomáhali s celkovým vývojem, ať už prototypů, tak i finálního Centrifonu. A taky chci poděkovat Samsungu, který je partnerem dnešního videa. Díky moc, že jste se koukali. Napište mi určitě do komentářů, jak se vám dnešní video líbilo. A pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VR Tech na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný další videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat. Já se budu těšit na viděnou, zase příště. Tak ahoj. Yes, máme to, je to tam. Super to bylo. Dalo to zabrat. Paráda, dobrý. Vypí to.